Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A to je, že tady vidíte 10 bodů, 20 bodů a 30 bodů. Jsou 3 šišky. Týhle nedrý oči. To je Josef. Týhle, to je Adam, to je bez oka. Hele, řešit to. Tady tam, to jsem já. Hlasujte hlavně pro mě. To, ti drží obě oči. Takže, teďkon budete mít chvilku, pár sekund čas na to, si někoho vsadit. Když si na mě si můžete vsadit, když dáte like a odběr, na Adama odběr, tak to oko prostě vyletělo, ne? What the hell? A na Josefa tak můžete dát like. Tam není tak důležitý samozřejmě. Jako já. Prostě nedržíte oči nikomu. Takže já si stopnu tamhle na konec pokoje a vy hlídejte misky. Nefunguje. No. Takže první je Josef. Ojej, pak já a Adam. Trošku to stříká. Dobře, Adam zabudoval. Takže my dva ještě, teda já, kde mám oko, proboha. No nic. Co má být jako... Dobře, a děláš si ze mě srandu normálně. Co si ze mě dělá normálně srandu, ne? To není normální tohle. No, ty voko, to je ale fake. No dobře, ještě my dva. Jako nějaký mimozenštěnka, no co to je? Dobře, první já. Ne. A Josef. Už nemá ani nikdo oko, tak dáme do třetice všeho dobrého. Samozřejmě. Tak dáme, ještě se smiluju jednou. Kamo, teď už nedrží to oko nikomu. Kamo, jak se tady všude válí oči. Kamo, oči. Fuj, on jsou mokrý. Takže, kdo Adam plave, takže teď já. Yes! A Josef. Josefe, ležeš mi na nervy. Kamo. Josefe. Máme ještě jedno kolo. Tak do čtvrtice všeho dobrého to se neříká, ale to je úplně všem jedno. Takže, se to furt pamatuju, ten nejmenší jsem já, Adam, takže první Adam, vedle já, opětle vedle Josef. No, tak to by šlo. No tak dáme do pátice, až se všichni uřadí, tak si dají kamenušky, papice, já nevím. Dobře, takže já, Adam letí, jako smetí, nedal to, a já, kamo, kdybych šel do třetice. No dobře, zkusíme to ještě jednou. Takže, Adam, do prde. Já. Tak to jsem neviděl. Proč? Adam, ty taky umíš lézt na nervy. Josefe, ty už jsi v pohodě. No. Vzhledem k tomu, až tam bude 50, až na tomhle videu bude 50 lajků, zkusíme to ještě jednou s těma šiškama, ale v jiný soutěži. Stačí jen 50 lajků. U úplně jiných videí, u nějakých jiných youtuberů, chtějí 10 000, mně stačí 50, jo. Naschle.